Dobrý den, vítám vás u dalšího videa zaměřeného na robotickou stavebnici VexGo, kde si ukážeme webové stránky pro načerpání inspirace a návodů a dále webové stránky pro školení, webináře a workshopy. Jdeme na to. Pojďme se podívat na slibované webové stránky. Nejprve inspirace a návody. Na webu vexrobotika.cz vybereme záložku VexGo a klikneme na návod. Tím se dostaneme na webovou stránku veškole.cz a pojezdem dolů se dostaneme do sekce VexGo, kde máme metodiku a podklady pro žáky. Dále na www.veškole.cz v sekci vzdělání zadáme VexGo a tím se dostaneme na webináře, workshopy a školení, kde si vybereme ideálně základní zaškolení a následně dáme přihlásit se. Pokud jste zakoupili třídní sadu, získali jste i kupon na školení, které máte díky němu zdarma. Doufám, že se vám naše videa líbila. Tímto jsme se nainspirovali a já i mí kolegové se těšíme na setkání na webináři, workshopu nebo prezenčním školení. Děkujeme a na viděnou.